Monster High Zlá Gaulie. První díl. V hlavní roli Draculaura. V druhé roli Skelita. V třetí roli Twyla. Ve čtvrté roli Frankie. V páté roli Nathan. Promiňte, možná jste u Nathana slyšeli takový prd. Moje ségra si prdla, takže promiňte. A v šesté roli Gaulie. Šest přátel. Kde je ten Nathan tak dlouho? Nevykašleme se na něho. No tak, kde je? Já bych se klidně na něho vykašlela. No tak počkáme ještě chvilku. Určitě se musí ukázat. Vždyť mi to slíbil. Když je to můj kluk. No a prostě víš, že včera jsem byla v kině, no. Jo, ale pro mě už fakt musím jít. Počkej, jestli ti jednu větu. No tak prostě, jak jsem byla v kině, to už byla jedna věta. No a co? No prostě v tom kině jsem potkala jednoho kluka, ale ten byl strašně hnusnej, protože ty jsi hezčí, jo. No tak prostě jako, jsem mu řekla, jako a ty do prdele, jo. Já jdu už. Sakra, nezbalila jsem ho. Čaute holky. No nazdar, kde jsi byl tak dlouho? Kde jsi byl tak dlouho, miláčku? Promiň, ale ta blba, strašně hrozná Gaulie, mě pořád otravuje. Chce mě zbalit. To nikdy nedovolím, že ji nemiluješ. Ne, je hnusná, ty její oči. Jo, já vím. Ježíši Maria. No, tak jdeme do toho kina? Jo, tak jdeme, pojďte holky. V kině. Jako oni si v kině užívají. A já sama. Ani mě nepozval. Ten jeden debil. Co? On pozval i tu hnusnou Draculauru, i tu svoji holčičku. Ježíši Maria. To je ta nejhnusnější holka ve městě. Já jsem ta nejhezčí. No prostě. Měla bych prostě vlítnout do toho a říct všem, že to je můj kluk. Prostě tam udělám takovou síň. Prostě udělám takové velké halo a udělám prostě. To je můj kluk, ona mi ho převzala a všichni na ní budou útočit. No, to jsem si pěkně teda vymyslela. Chci Nathana. A to hned. Už se zhaslo. Jo. Už se těším, protože je to romantický film. Jak já miluju romány. Skelito, jsi v pořádku? Román! No tak, zvedej se. Spadla jsi ze stojánu. Jsem moc hubená. Nebul a vstávej. Tak jo. Jdu se nasadit stojan. To je tak romantické.
Až mi kapla slza. Že jo? Mě se chce čůrat. 5 minut? Před 5 minutami jsem se tě ptala. Fakt? Jo. Fakt? Jo. Ok, pš. No jo. Po 1 hodině. Škoda, že už to skončilo, moc se mi to líbilo. To bylo tak smutné, ale stejně to bylo nádherné. Skelito? Jsi v pohodě? Roman! Hlavička! Promiňte, omluvte mě. Kdy už se vrátí z toho kina? Prošla jsem se, jo, prostě asi tak 20 minut. A tady čekám 30 minut. Hele, už jdou. Is night nám. Jo, to bylo úplně romantické. Jo, no, to bylo úplně dobré, hej. Co tu chceš? Ale jenom, chápeš, nejde. To bylo úplně dobré, jak jsme si spolu povídali, víš. No a co kdybychom k tomu zašli zase teďka? Ani nápad. Je to můj kluk a teďka jsme si užili nádherné rande. Jo, to má být tak romantické, jo? S 3 kámoškama, jo? No tak to má být fakt úlet, jo? To je takové rande. Náhodou nám se to líbilo. Jo, bylo to nádherné. Co? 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 Je v pořádku? Nevím to jistě. Co se to stalo? Roman! Skelito, běž už radši domů se uklidnit. Roman. No, já už radši půjdu domů. Jo, já taky. Jo, tak jdeme. Tak jdeme? Co to je za zvuk? Už mě to štve. Jdu pryč. Jau. Šlapla jsem na ní. To nevadí. Šš. Ty jsi odletěl svým kouzelným parohem. Tak já taky. Moje držka. Já zmizí. Sakra, nevydařilo se to. Musím zase stopnout kameru, no. Úplně bez... No prdele! Jdi už pryč.